Dalšího videa. Omlouvám se, teď trochu delší dobu, žádný díl nevyšel. Nebojte, bude to jenom 3 nebo 4 dny. Ale to nevadí. Každopádně z minula jsme dostali nějaký peníze, tady to je 10. speciální díl. Tady půjdeme na dovolenou. Jsme dostali teda za to auto a máme 1000 dolarů už konečně. A každopádně, co jenom chci říct, tak to, že půjdeme zase na dovolenou tam, kde jsme byli. Ještě pro vás mám takovou jednu dobrou zprávu, no takový překvápko, protože vám to teď neřeknu na schvál, protože to bude takový tajemství trošku. Nebojte, dozvíte se to příští týden, kdy nebude bohužel vycházet tato série, protože vyjde jiná série. A zatím si můžete tipovat do komentáří, co to bude za sérii. Ale jinak bude, no tady to už byla velká nápověda, takže vám neřeknu, to já tuhle nápovědu. Ale každopádně se na to máte co těšit. Takže každopádně už je to tady 10. díl. Já nebudu dělat tady streamy. Ale když si to teď tak spočítáte, tak jakoby z těch prvních 10 dílů jsem dal za nějakých, já jsem si to počítal přesně, 16 dní jsem vydal 10 dílů, za co jsem hodně rád. Doufám, že příští jesítka, která nevím, jestli bude, pokud by byla, tak bych byl docela rád. Tak jestli se zase taky pochválím, že jsem to třeba vydal za těch 10 dnů, no za mě, nebo jestli řeknu, a dneska to bylo třeba jenom, bohužel za 50 dní, ale nejspíš ne. Každopádně na tu novou sérii, která bude vycházet příští týden, se máte co na to co těšit. Každopádně nevím, jestli tady ta bude, možná bude vycházet i příští týden. Každopádně ta nová série bude fakt superová, můžete se na ní těšit. A jeden týden je 7 dní, že jo? Plus ještě sobota a neděle, protože to vypukne tuhle sobotu. Což je 9 dní, to je 9 dílů už z té série budu mít. Pak zase jeden týden budu natáčet jenom tady reálný život kriminál. A pak zase bude dalších 7 dílů. Tady to bude všechno, protože je to takový zase. Zatím. Čau. Když já musím počkat zase o těch 3 minut, protože aby to vypadalo trochu normálně, tak zatím čau.